Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je sociolog Petr Hampl. Petře, já tě tady u nás opět ve studiu Beta Svobodného rádia vítám a přeji ti dobrý večer. Dobrý večer a děkuji za pozvání. Tak jsme svědky v posledních letech, a ono už to je takových 10 let, 15 let, kdy se nám rapidně mění společnost. Mm-hmm. Celá společnost. Jakoby se vytrácela radost ze života, jakoby se vytrácel smích vůbec mezi těmi a objevuje se nenávist, rozdělená společnost. Přestali se respektovat názory toho druhého. Jsi sociolog. Jak bych si vysvětlil, jak se ta naše společnost za posledních 30 let změnila? Vidíme to v metru, v autobusech, ve vlacích. Já si pamatuju, jako úvod, bylo mi 17 let a jeli jsme do Prahy ze Staré Boleslavy otcem autobusem a já jsem seděl vedle něj a bylo to potom, se to zaplnilo a přišla tam starší paní okolo 50 a já jsem si ji nevšiml a táta mi dal pohlavek a říká, ty nevidíš starší dámu? Normální gentleman přeci pustí dámu sednout. A dneska vidíš mnohdy, a vidí to všichni, jak mladí sedí rozvalení na sedačce v metru, v autobusech a nad nimi stojí důchodci a ani je nenapadne je pustit. Kam spěje tato společnost? Otázka pro sociologa. To asi je otázka pro sociologa, ale je to otázka, musí být hodně těžká a strašně komplexní. Protože my jsme tady narazili, nebo v tom, jak si to Vladimíre začal, tak se tady objevilo několik problémů vedle sebe. A myslím, že je dobré, když o nich přemýšlíme, si to trochu rozdělit. Ano. Jedna věc je to, že se mění společnost ve smyslu toho, že se mění sociální struktura. Dramaticky se zvyšují rozdíly mezi bohatými a chudými, objevují se obrovské rozdíly v názorech, v životním stylu a podobně. Potom je tady vedle toho jiná záležitost, která s tím souvisí, ale není to totéž, a to, jak se strany, nebo zvláště ta sluníčkářská strana, chová v tom současném sociálním konfliktu, kde vidíme, že se zvyšuje násilnost a roste hysterie a tyhle ty všechny věci. A potom ještě vedle toho se nám tady rýsuje generační konflikt, který není obyčejným generačním konfliktem, ale je naprosto výrazný takový, jaký se stane jednou za několik století, možná dokonce ani tolik ne. Takže tady máme několik takových problémů vedle sebe, všechno je to propletené, všechno se to děje najednou, tím pádem je docela obtížné tomu porozumět. Takže bychom začali tou společností, tou řekl bych, vygradovanou nenávistí mezi různými sociálními i politickými stranami, vrstvami a říká se, že rozděluje zemi prezident, ale já si myslím, že to není tak, že to je nějaký systém, takže v tom bych rád, aby si začal. Já bych především řekl, že jako sociolog nebo někdo, kdo se zabývá konflikty, tak je úplně směšné si myslet, že by jeden člověk, jako je výrazný, mohl rozdělit společnost. To je z principu nemožné. Ono je možné, aby nějaký člověk toho rozdělení třeba pro sebe nějak využil, nebo aby surfoval na nějaké té vlně rozdělení, ale je z principu nemožné, pokud by to v té společnosti už nebylo předtím, aby toho dosáhl jeden člověk. To zaprvé prostě ty řeči o tom, že to zavinil nějaký jeden Babiš nebo jeden Zeman nebo já nevím kdo, to je z principu nemožné. Ale co se nám děje v tom konfliktu, to je, myslím, důležité, zajímavé a já bych řekl možná místy až trochu hrozivé. A sice, vrátím se trochu k teorii. Americký sociolog Kousr, když analyzoval konflikty, tak rozlišoval konflikty na pravé a nepravé. Pravý konflikt to je takový, že jsou dvě strany a ty se o něco hádají nebo o něco perou. Třeba o to, jak se mají rozdělit peníze, nebo o to, jestli mají být přijímáni migranti. A to je konflikt, kde obě strany se samozřejmě usilují o vítězství a může skončit buď to nějakým kompromisem, nebo tím, že jedna nebo druhá strana si prosadí svoji vůli. Tohle to si dokážeme snadno představit. Jenže vedle toho jsou také konflikty, které Kousr nazývá nepravými. A to jsou takové, ve které se jedná o nějaký naprosto náhradní cíl, kdy z principu není možné něco prosaděno vyřešit. Dneska tady máme situaci, že část takových těch lepších lidí nebo té honorace vládnoucí elity, to je jedno, jak jim budeme říkat, že část těch lidí je frustrována z toho, že sociálně nižší vrstvy s nimi nesouhlasí, staví se na odpor, nechtějí se nechat vést, nechtějí se nechat dirigovat. Ale místo toho, aby tenhle ten problém řešili, tak si tady vymysleli úplně náhradní problém, a to je Rusko. Prý za to můžou ruští agenti a ruští špionové. Kdyby ti nebyli, tak že tedy snad jako lidé s ním budou ve všem souhlasit a zavádne tady harmonie, a lidé, co jsou v exekucích, už jim přestřenávají, že jsou v exekucích a všichni začnou milovat migranty a prostě za všechno můžou jenom ti Rusové. A pokud člověk přijme tenhle ten pohled, často se do toho ještě promítá vlastní frustraci, tak se dostane do té situace, že ať dělá, co dělá, nikdy to nemůže vyřešit. Protože honíš ty ruské agenty ještě horlivěji a pořád nic, ono se to pořád nelepší. Zablokuješ ještě víc lidí na sociálních sítích, ono se to pořád nelepší. Uděláš nějaká další opatření, zase se to nelepší. A to je nesmírně riskantní situace, protože emoce rostou, ti lidé jsou motivovanější a motivovanější, roste frustrace a to jsou právě často ty situace, kdy je velmi snadné, aby se ten relativně obyčejný konflikt překopil v konflikt hrubý a násilný. My jsme tady před začátkem mluvili o podobnosti mezi tou současnou dobou a těmi 30. lety, kdy se dostával k moci nacismus. Ano. A svým způsobem je to v tomhle podobná situace, protože Německo bylo v zoufalé ekonomické situaci a místo toho, aby řešili ty ekonomické věci, tak měli za to, že když se nějak vypořádají z Židy, že se jim ta ekonomika zlepší. No samozřejmě to spolu vůbec nesouvisí, takže ať ty Židy honili, jak je honili, tak ta ekonomika se jim nezlepšovala. Pochopitelně. A potom je vlastně celkem logické, že rostla násilnost, až se nakonec dostal k moci nějaký Hitler. A já se obávám, že to, co je tady, když vidíme to, co se dělo na té národní, nebo teď ten fyzický útok na Vladimíra Frantu, nebo před pár měsíci útok na Ladislava Jakla, to je přesně to, jak roste frustrace, protože tam není skutečný konflikt, ale jenom se tam ventiluje vztek na nějaký náhradní cíl. Tak teď jsme se dostali k tomu politickému násilí. Rozviňme to trošičku, rozhovořme se o tom trošičku. Dřív bylo známé v minulosti, nemyslím v minulosti za minulého režimu, myslím si ještě koncem 19. století a začátkem 20. století před nástupem nacismu a fašismu, že veškeré volby, a víme to z publikací o Masarykovi a o první republice, takže politický souboj byl veden souboj argumentů. A staly se případy, že se tam neměli argumentačně dokázat shodnout dva politici, ale potom šli a sedli si spolu někde do kavárny, vykouřili si viržínko a tam si to vyříkávali mezi sebou všechno ve slušnosti. Postupem času se to začalo měnit a rubnout a v současné době máme tu politickou arénu, podobnou aréně v ringu tedy. A končí to těmi fyzickými útoky, jak už si zmiňoval Láďu Jakla, nebo teď toho Vladimíra Frantu. Já se obávám, že se to bude gradovat, protože starý přísloví říká, že chcípající kobyla nejvíc kope. Oni totiž nedokázali za 2 roky de facto to, co si usmysleli. Takže moje otázka zní, tím, že se nepodařilo Milionu chvílek a dalším Majdan a změnit výsledky voleb, a to jak prezidentských, tak parlamentních, nebude teď nastupovat hrubé fyzické násilí na odpůrce ideologické? Rozhodně můžeme počítat s tím, že poroste násilnost. Souhlasím s tebou, Vladimíre, že to, co jsme viděli, je žel asi jenom začátek. A myslím si, že to bude dokonce, i kdyby teď ti lidé z vedení Milionu chvilek se to pokusili zastavit, tak mám pocit, že ta jejich strana už je příliš rozjetá. Já jsem byl na té národní asi hodinu po tom, co tam byl Václav Klaus mladší. A co bylo pro mě zajímavé, vidět tu nesmírnou frustraci, která vyzatěvala z těch lidí. Takovou frustraci, vztek, obavy, nenávistnost. Rozumíš, ti lidé jsou zvyklí říkat, máme se tak dobře, jako ještě nikdy, je nám úžasně, díky Evropská unie, děkujeme za svobodu, děkujeme, že se máme krásně. A přitom ti lidé, spousta z nich, že v obrovské nejistotě, nevědí, co s nimi bude za 2, za 3 měsíce, jestli si udrží zaměstnání, když třeba teď to zaměstnání mají, vývoj země je také všelijaký, takže ono to někde v nich je. A na jednu stranu tedy říkají ta krásná hesla, na druhou stranu se cítí nejistě a teď jim tedy někdo ukáže ten náhradní cíl, podívejte se, za to může Zeman, nebo za to může Babiš, nebo za to můžou ruští špioni. A ti lidé, jak jsou plní té frustrace, tak nejsou schopni to udržet na úzdě. Co se týče toho útoku na Vladimíra Frantu, já myslím, že tam je významná ještě jiná záležitost. A sice ono se prostě může stát, že nějaká starší paní, která je v hormonálně složitém období, prostě ujedou nervy, druhý den by se omluvila, nemá se to stát, ale prostě v životě se takové věci stávají. Stejně jako si dokážu představit, že i v těch kultivovaných časech, o kterých mluvíš, se stalo, že se třeba chlapy z různých politických stran někde sešli v hospodě, popili piva a nakonec to taky skončilo třeba násilně a pak druhý den se omluvili nebo je mrzelo, že se toho dopustili. Ale to, co je tady jiné, že poté, co k tomu útoku došlo, ano, on to nebyl žádný zvlášť hrubý fyzický útok, byl to jenom, ale stejně, že byl to rozhodně fyzický útok, nebyl vyprovokovaný, prostě čistě násilné napadení, že potom druhý den intelektuální vůdcové té kavárny, mě teď napadá třeba pánové Šafr nebo Šídlo, ano, se stejně přiznali k tomu, že je správné bezdůvodně napadat lidi, že je správné je mlátit, fackovat a že to je součást dobrého a slušného chování. To znamená, že ten kodex, jak se mají lidé chovat, když se potkají na ulici, jestli se mají pozdravit, jestli má někdo stát v metru, když vidí staršího člověka a podobně, tak do tohoto kodexu se snaží vecpat nové pravidlo, budeme se navzájem fackovat, když uvidíme někoho, s kým nesouhlasíme. A to mám pocit, že tady určitě za posledních 200 let jsme tady něco takového neměli pokus, takové posunout veřejné vnímání a takové posunout veřejné chování. A samozřejmě, i když většina lidí asi si toho nebude všímat, je téměř jisté, že se najde nějaká skupina, byť ta krajní, která se teď začne chovat násilně. To je úplně jasné. Ono v podstatě, mě to taky připravilo ještě jedna věc. Ono bylo pootevřeno ono známé Overtonovo okno. Jestliže by tady se dali chlapi v hospodě pár po papuli, tak to je běžná věc. Podívejme se na vesničku mou střední školou, jak Satinsky říkal, čo by to bylo za krčmu, keby se chalani neporvali. Ale tady se otevřelo právě to okno tím, že se to týká politiky, ale že se to týká politiky symbolem, symbolicky, protože ani ta Petra Procházková, ani ten Vladimír Franta nejsou politiky. Jsou to žurnalisti, stojící oba na protějších stranách. A právě já se bojím a ptám se tě, zdali toto Overtonovo okno se neotevře do kořán a obávám se opravdu vzniku těch bojůvek, například před volbami, za rok budou volby do kraje, za 2 roky do parlamentu, aby se za tu dobu z tohoto Overtonova okra nestala brána, ohromná brána otevřená do kořán. A to násilí, že by propuklo ve větší a masovém měřítku. Tak jak to vidíš? Já se, Vladimíre, obávám, že je to dokonce ještě o něco horší než Overtonovo okno. Protože Overtonovo okno počítá s tím, že se situace někam pohne a tam se v zásadě stabilizuje. Ale myslím, že pro tu naši situaci by bylo výstižnější mluvit o šikmé ploše. To znamená, že ta situace se zhoršuje a nezdá se, že by byla nějaká hranice, na které by se to zhoršování mohlo zastavit. Dneska pánové Šafr, Šídlo a další schvalují fackování. Není asi těžké si představit, že když to bude příště vyražený zub nebo zlomené žebro, že to budou taky schvalovat, ale u toho to samozřejmě nezůstane. Zase se najde někdo, kdo bude postupovat ještě krajněji, půjde to ještě dál. A co tady v tom musíme také vidět jako podstatnou součást té situace, a to jednání bezpečnostních složek, které zjevně tomu nechávají volný průběh. Ono tohle bylo dobře vidět na tom přepadání Ladislava Jakla, kdy vlastně, že Ladislav Jakl děl metrem, byl naprosto bez příčiny přepaden, seděl někde na lavičce, díval se něco v mobilu, pak byl stlučen, opravdu ošklivě, surově stlučen. Policie to začala vyšetřovat, pravděpodobně už asi i měla toho viníka, a potom se stalo, že noviny nakladatelství Ekonomia, nebo noviny a portály, se jednoznačně postavili na stranu toho útočníka. A v tu chvíli, kdy mu začalo dělat to propagandistické krytí, tak v tu chvíli policie najednou otočila, policisté se začali bát, přidali to někam na nějaký městský úřad, tam to odložili, prostě nikomu se do toho nechtělo vrtat. Nikdo nechtěl stát proti nakladatelství Ekonomia. Co si dokážu představit, že ten řadový policista, který by to začal vyšetřovat, kdyby to chtěl dělat poctivě, potom ho začnou vláčet tiskem, budou o něm palcové titulky, je otázka, jestli by ho podržel policejní prezident, je otázka, jestli by ho podržel ministr vnitra, spíš asi ne, takže snad by mohl přijít o zaměstnání. Takže tady ještě navíc hraje roli to, že policisté už si začínají bát vyšetřovat politicky motivované násilí, což společně s tím povzbuzováním od těch různých šafrů a šídů, to logicky musí vést k tomu, že bude situace eskalovat. Jednoznačně. Vzal jsem otázku, kterou jsem měl připravenou z úst, protože je evidentně vidět, že policie vyšetřuje jenom ty správné vyšetřování hodné lidi. To znamená na té špatné straně. Zeptám se tě jinak. Umíš si představit, co by se stalo, kdyby ten velice slušně se zachoval a opravdu moudře se zachovající se novinář ze Sputniku, kdyby využil přírodního práva, kor teď, když máme tady gender bláznivinu, kdy se nerozlišují pohlaví a každý člověk, který je napaden fyzicky, má právo se bránit. Umíš si představit, co by se strhlo, kdyby on jí tu facku dal? Mě by to zajímalo jako z pohledu sociologa, co by a jak by toho chtěli ty sluníčkáři a ti zloprckové a různí tady zlobrdové chtějí využít? Já si myslím, že si to dokážeme představit docela snadno, kdyby pan Franta tu facku vrátil, byly by druhý den palcové titulky ve všech novinách o tom, že ruský nějaký šváb nebo něco takového napadl českou bezvůnou novinářku, určitě bylo trestní stíhání, tak. Pravděpodobně byla kampaň nejen proti panu Frantovi, ale možná i proti jeho rodině. Můžeme opravdu jako počítat s tím, že by se tady děly ty nejhorší věci a že ti stejní lidé, kteří dneska říkají, že fackování je normální, ti by tvrdili, že je tady nástup nacismu a fašismu, možná i nějakou demonstraci by kvůli tomu svolali a podobně. Jako to použití těch dvou naprosto rozdílných měřítek nebo naprosto rozdílných přístupů je děsivé a ono to souvisí jednak s tou sociální strukturou, ale myslím, že tady narážíme ještě na jednu věc, která v české společnosti už dřímala nějakých minimálně těch 30 let, a to je jedna z příčin toho skutečného rozdělení. A to je sice, že tady byla taková parta lidí, těch takzvaných artistů nebo disidentů kolem Václava Havla, a ti měli od začátku pocit, že na ně nemohou být stahovány běžná morální měřítka jako na ostatní lidi. Takže pokud třeba si Václav Havel něco ukradl, tak u něj to nevadilo, on zůstal morální postavou a on se tak pravděpodobně opravdu sám vnímal a jeho okolí ho tak vnímalo. Když se dopustil nějaké amorálnosti, když se ke své manželce, to samé, u něj to nevadilo. A takže tady vlastně vznikla skupina lidí, která si zvykla na to, že na ně nesmí být aplikována běžná měřítka, co se týče práva a běžná měřítka, co se týče morálky, což dlouhodobě samozřejmě nutně musí vést takové destrukci, kterou tady vidíme. Ale tohle, jak to vysvětluješ, je to naprosto logické, je to pravda. Můžeme uvádět desítky příkladů. Stačí uvést jenom prolomení Benešových dekretů pro samotného Václava Havla a pro jeho kamaráda Schwarzenberga, ale kam až to bude dosahovat? Takhle to přece já si pamatuju, že jsem četl nějakou biografickou knihu popisující toho velitele S.A. Réma a on, když začínal, tak začínali fackama. Oni jenom fackovali ty německé sociální demokraty, kteří nechtěli ve volbách volit NSDAP, tak oni ty bojůvky, nejdřív jich bylo pár, tak jenom chodili a ty největší řečníky sfackovali a vzbuzovali v nich strach. Kam to došlo, víme všichni. Jak dopadl potom, to už je jiná věc. Nemáš obavy, že by se tady opravdu mohlo stát, že před nějakými volebními místnostmi budou stát tyhle bandičky těch správných lepší lidí, těch mladých, a budou zvlášť na ty starší útočit a zastrašovat tak, aby tam ten svůj lístek, který se jim nehodí, tak, aby ho tam opravdu nedali? No takhle. Tak, jak to popisuješ, si myslím, že to není nijak nemožné. Koneckonců pár takových pokusů už bylo, nebo takových situací už bylo v Německu, ve Spojených státech to není tak vzácné, že ti různí aktivisté z Antify a podobných organizací, což jsou v podstatě takové ty bojůvky na úrovni těch SA, brání třeba některým voličům ve vstupu do volebních místností. To je docela možné, že by se to stalo tady taky, a kdyby se to stalo, tak je v podstatě jasné, že ta celá kavárna s tím bude souhlasit a nikdo s tím nebude mít nejmenší problém, stejně jako nemá s tou současnou situací problém. Myslím si, že to moc rychle jako až tak daleko nepůjde, z toho důvodu, že v těch 30. letech byla ta situace taková, že ta, já nevím, jak to říct, komunistická, socialistická, nacistická a další strany se stávaly z takových, já bych řekl, v zásadě podobných lidí, v tom smyslu, že to všechno byli chlapi, všichni byli stejně silní, stejně naposilovaní, měli stejnou hladinu testosteronu a podobně. Zatímco dneska jsme v takové zvláštní situaci, že ta agresivní část národa, ta kavárna, to jsou ti lidé, kteří jsou nejméně agresivní ve smyslu běžného fyzického kontaktu, nejvíce bázliví, nejméně cvičí. To znamená, oni nejsou fyzicky připraveni na to, aby tady absolvovali nějaké boje na ulicích. Já jsem si to i toho všimnul, zase když jsem byl na té národní třídě toho 17., jak ti lidé, kteří tak jako nenávistně pokřikují, jak jsou zároveň bázliví, když toho člověka oslovíš tváří v tvář a jenom proti tobě stojí. Takže ano, je docela možné, že by si se začali dovážet z Německa některé bojůvky, nebo, což je ta úplně nejhrůznější varianta, že by to nějak fungovalo třeba s mladými migranty, ale myslím si, že v tuto chvíli představa nějakého pana Šafra, jak jde se s někým poprát, to je ten naprosto absurdní. Ti lidé na to prostě fyzicky nemají. Tak teď mě zajímá zase druhá ta stránka. Ono, už to říkala paní Jourová, říkali to další, zmiňovaná Petra Procházková taky, oni mají strach ze starších voličů, protože starší voliči zaprvé jsou otřískaní životem, mají velmi dlouhé životní zkušenosti, mají většina z nich, teda valná většina z nich mají moudrost věků a jsou jiní voliči než takoví, který by chtěli oni. A proto, co říkáš tomu, že oni navrhují za A zrušit seniorům v důchodovém věku vůbec povolení k volbám a za B nebo dělat všem voličům nějaké zkoušky na to, jestli vůbec smějí volit. Co říkáš na to? A to řekla paní Jourová, prosím, eurokomisařka za hnutí ANO v Europarlamentu. No, mně to připadá, že v tom je to úplně přesně, totiž ono to není tak, že by se báli jenom starších voličů. Ano, souhlasím s tím, jakože to takhle bylo řečeno, ale oni se obecně bojí všech nezávislých voličů. Jejich problém se jmenuje demokracie. Protože žijí v nějakém systému, který má všude napsáno demokracie, demokratický. Ve jménu demokracie se zatýká, ve jménu demokracie se blokuje na sociálních sítích, ve jménu demokracie jsou přepadáni lidé, ale zároveň ten systém je bytostně nedemokratický. A rozhodně to není systém, kde by vůle lidu nějak rozhodovala. Rozhodně to není systém, kdyby si lidé mohli rozhodnout, jaké poměry tam budou. Je to taková uzoučka oligarchie, která se sama se sebou vždycky dohodne, co se bude dít, a to si také prosadí. V podstatě demokracie je těmi lidmi vnímána jako něco, jako nějaká porucha, něco, co by snad mělo být co nejdřív odstraněno, něco, co okrát rozeštvává lidi a způsobuje problémy. A protože se neodváží ty volby úplně zrušit, tak se přemýšlí o tom, jak ty volby pozměnit, jak se zmenšit pravomoce těch zvolených, když je přímo volený prezident, jak zmenšit jeho pravomoce, nebo jak otevřít cestu k tomu, aby se ty volby nafalšovaly, aby tam nemohlo chodit část lidí. Prostě jde o to, aby nebyly férové volby. To je to, čeho se oni bojí. A bojí se toho logicky, protože ty si tím začal, a to je ta rozdělená společnost. Ti lidé, kteří dneska rozhodují, nemají s těmi obyčejnými pracovnícími už vůbec nic společného. Ani společné hodnoty, ani společné zájmy, ani společnou budoucnost. Absolutně vůbec nic. Já bych řekl, Petře, že oni nemají ani společnou řeč. Protože podívej se, jak se mluví mezi těmi lepšolidmi ajťáky a jak se mluví mezi lidmi práce, to znamená lidmi, kteří se živí prací rukama a živí se dobře a dělají to poctivě, ale oni by si už nerozuměli skoro. A tak zase já bych, jako, abychom ty ajťáky jak neházeli do jednoho pytle, ono mnoho ajťáků jsou také poctiví lidé a také dobře pracují. A to, že mají nějaký svůj odborný žargon, je druhá věc, ale jak mluví třeba ti politici. My když dneska slyšíme mluvit politika, tak normální člověk po půl minutě přestává poslouchat, protože tam jsou ty fráze jedna za druhou pořád stejné, ani se nepozná, z jaké jsou strany. Já jsem se doufal, že Piráti vnesou do toho takový nějaký zábavnější tón, ale ne, ty jejich řeči jsou stejně nudné, jsou tu ty stejné politické fráze, které už nezajímají nakonec možná ani je samotné a rozhodně ne běžné lidi, těží něčím jiným. Takže ten jazyk taky do něj se to promítá, jednoznačně ano. Oni totiž, zmínil si Piráty, oni totiž ti Piráti o té politice a vůbec o tom životě moc nevědí. Každou chvíli vidíme, že se tam dělá fopa vyloženě, ať už je to pan jeden z jejich hlavních protagonistů Michálek, který tvrdil a myslel to vážně, já jsem se na to několikrát schválně na ten záznam díval, on to myslel vážně v té televizní debatě, že už Masaryk by kontroloval internet a teprve, a ještě co se tě ptám, určitě jsi to viděl taky ten záznam té televize. Nezarazilo tě to, že vůbec nezareagovala ta moderátorka? Já se obávám, že jsme tady narazili na mezeru ve vzdělání, která je obecná, která se netýká jenom jednoho pana Michálka. A já jsem shodou okolností potom ještě mluvil s pár mladými lidmi, kteří byli voliči Pirátů, a oni si neměli problém. Pro ně to není jako nějaká zvláštní chyba, no tak se tady v něčem spletl. Asi jako kdybych já dneska mluvil o hrubém domácím produktu a spletl se o nějakých 12 miliard. Jo, tak prostě jenom taková jako drobná chybička. Takže že jsme spíš asi narazili na obrovskou mezeru ve vzdělanosti. Tak to je vůbec problém vzdělání, ale to bych jsem dneska to už tam nedával. Další problém, který jsem tady zaregistroval a který bych chtěl, aby si komentoval. Viděl jsem fotku, jak se před tou Letnou sešli, jak kdysi v 89. se scházelo občanské fórum s představiteli toho bývalého režimu, tak jsem viděl fotku, kde sedí pan Mynář, Roll a vedle toho se tam tlemil Bartoš, Kalousek a byli tam tihleti všichni zástupci toho demokratického bloku v uvozovkách. Mně to připadalo, že buď Mlynář se nechával školit, jak to mají dělat v milion chvílek, anebo zásluhou těch notiček, který on dostal, školil on představitele těch politických stran. Jak to vidíš ty, Petře, jako člověk, který se tím zabývá? Já myslím, že takhle nedokážu říct, kdo tam koho školil, ale zcela jistě jsme narazili na to, že se jedná fakticky o jednu skupinu lidí. A já neznám tohoto fotku, ale jsou i různá videa, dokonce, která jsou zveřejněna na YouTube, o tom, jak mají společné porady a společně diskutují o budoucnosti. A to je to, že ti lidé by měli být nějakými konkurenty, že jmenovány ty různé politické strany. Pan Mlynář říká, že on nepatří k žádné politické straně a že on bude ty politické strany kontrolovat, nebo jak to nějak formuloval. Ale přitom fakticky vzadu za tím pódiem se normálně scházejí. Je to jedna parta lidí se společnými zájmy, společným jazykem, myslí si, že společnou budoucností, co se ještě ukáže. Ono je to hrozně podobné, jako když přijdete do supermarketu a tam máte třeba prací prášky a máte tam nějakých třeba 5, 7 různých konkurenčních pracích prášků. Ale ono je to všechno od té stejné firmy Procter & Gamble, ta stejná korporace, která jenom tam na to dává různé nálepky a možná tam má trochu jiné receptury, ale Vyrábí se to všechno ve stejné továrně, je to v zásadě ta sama chemikálie. A takhle vlastně do toho degenerovala ta dnešní politika, kromě nějakých dvou nebo tří jiných stran, ty všechny takzvané mainstreamové strany, kterým se u nás z nějakých nepochopitelných důvodů říká demokratické, to je fakticky součást toho jednoho kartelu. Stejná parta lidí, kteří používají stejná slova, stejné myšlenky, mají stejný politický program, berou peníze ze stejných zdrojů, tam vůbec nemá smysl mezi nimi rozlišovat. Další takový problém, tady máme problém od paní Šojdrové, která, aby se zviditelnila, tak před volbama dělala, že bychom měli vzít chudáky řecké sirotky, imigrantské sirotky z Řecka. Teď se to dostalo až k tomu, do sněmovny a naštěstí teda to neprošlo. Já jsem viděl ale seznam toho hlasování a velice jsem byl, nebyl jsem překvapen, já jsem to čekal, ale všechny tyto takzvané v uvozovkách demokratické strany hlasovaly pro přijetí, nebo pro zařazení tohoto bodu na jednání sněmovny, tudíž pro přijetí těch sirotků, i když podle mého názoru to žádní sirotci nejsou, ale to je vedlejší. Všichni do jednoho. Zajímavé bylo sledovat, že všichni sociální demokrati až na Jardu Foldinu hlasovali pro zařazení a jediná komunisti byli rozděleni, byli taky někteří, kteří hlasovali pro, ale jediná strana, která jako jeden muž všech 19 poslanců hlasovalo proti tomu, aby se to zařadilo. A teď se tě zeptám. Máme v současné sněmovně 5 nezařazených poslanců. Je to v první řadě, jsou to 3 odpadlíci z SPD a potom 2 odpadlíci z ODS, pan Václav Klaus a ta paní se jmenuje Zahradníková, myslím. Ano, Zuzana Zahradníková. A teďka mi vysvětlí, já jsem si nad tím lámal hlavu. 4 hlasovali proti tomu zařazení bodu, to znamená nebyli pro přijímání, ale jeden z těchto 5 lidí hlasoval pro, tak tam, kdo by to mohl být? Já myslím, že tohle to snad asi vysvětlit dokážu. A ono to, myslím, že ta paní, která hlasovala ne pro, ale že se vzdala hlasování. Nebo se vzdala hlasování. Ano, že to byla bývalá poslankyně SPD, ale já v tomhletom upozorním, že řád poslanecké sněmovny funguje tak, že ten hlas, vzdávám se hlasování, se počítá do kolonky proti. To znamená, ono pro to rozhodnutí je vlastně jedno, jestli ten poslanec zvedne ruku pro proti, nebo pro vzdávám se hlasování. Je to spíš takový výraz, já bych řekl, toho, jak chce být vnímán a nějakého stanoviska. Když hlasuju proti, tak dávám tím celému světu najevo, že já jsem rozhodně proti tomu, aby sem ti mladí džihadisté chodili, zatímco když se vzdám hlasování, tak to sice nechci, ale zároveň nechci, aby se to o mě vědělo, protože co kdyby náhodou se jednou situace otočila a tak. Taky si všimni, že pokud jim celé ano hlasovalo jako právě tak, že se vzdali hlasování. Ano. Čímž pádem to vlastně zablokovali, nešlo to na jednání, ti džihadisté se přijímat nebudou, ale zároveň nikdo teda teď nemůže panu Babišovi vytýkat, že je protiuprchlický, což je, myslím, taková jeho typická role nebo jeho typické vystupování. Tak a teďka vysvětlil jste to naprosto logicky, já bych řekl, že ono, co se tak jedná o osobní statečnost. Ano, rozhodně osobní statečnost. Ano. Protože pokud je člověk statečný od svého v podstatě bytostního já, no tak v tom problém nemá, hlasuje konkrétně celých 19 poslanců SPD, jako jeden muž hlasovali proti. Stateční lidi byli. No, je to každý jsme jiný. A když jsme u toho, musím tedy říci, jak kdysi mi říkal jeden trenér, nebo ještě když jsem trénoval fotbal, nic jsem od vás nečekal, v těch, co se mě dokázali zklamat, tak mám tenhle ten pocit z ODS. To, že ODS jako jeden muž hlasovala pro přijetí džihadistů. Ano. To je něco tak neuvěřitelného. Já samozřejmě jsem neměl žádnou, nemyslel jsem si, že by to byla nějaká národovecká strana. Ale přece jenom ta ODS vystupovala tak, řekněme, konzervativně, trochu, trochu pronárodně nemoc, ale trochu pronárodně ano, dokonce před volbami získala hlasy, no v posledních volbách získala hlasy některých lidí, kteří váhali se mezi ODS a SPD, a teď tohleto, to je naprosto neuvěřitelné. A ono je dobré v té souvislosti připomenout, že se nejednalo o přijetí nějakých třeba 3letých nebo 5letých dětí. To byly 16letí, nebo to už jsou 16letí, 17letí kluci, ty takový kluci vybojovali Stalingrad, nebo spoustu dalších bitev, jo, to ještě před 50, 70 lety takový kluci normálně bojovali ve válkách. A my nevíme, kolik z nich má za sebou bojovou zkušenost, nevíme, kolik z nich prošlo výcvikem, víme, že se nemohou vrátit do Sýrie, což napovídá tomu, že jsou spjati s nějakými hodně radikálními organizacemi. Protože proč by se jinak nevrátili domů, když je po válce? Ale oni to nebyli Syřani. Ono se potom nakonec objevilo, že to byli kluci z Afganistánu a Pakistánu. Tak tím hůř. Tím hůř, protože tam přeci otevřená válka není. Takže... Ale taky to znamená, že to budou kluci, kteří už umí zacházet se zbraněma, kteří jsou motivovaní, dost možná spousta z nich už má tu zkušenost, že někoho zabila. To jsou opravdu mladí džihadisté. Ano, ono se nevylučuje. Dokonce jsem četl takový zamýšlení, že se nevylučuje, že oni utíkali ze Sýrie, kde bojovali v řadách právě Islámského státu, a paní Šoudrová by je sem chtěla natáhnout. A takže já jsem rád, že to neprošlo. Ale další věc je, kterou bychom si měli probrat, tak to už jsme to řekli na tom začátku. Vysvětli, prosím, mě i posluchačům, kde se bere v těch mladých lidech taková ta, řekl bych, odevzdanost, že se nechají vymít mozky, že se nechají totálně zblbnout. Já, když jsem byl mladý, tak naše generace poválečná, tak čím jsme byli mladší, tím jsme byli, tedy, myslím, v těch věků 16, 17, větší rebelové. Ale tihleti, a byli jsme tím rebelové tím, že jsme šli proti tomu systému, který tenkrát vládnul, který se nám nelíbil. Tihleti mladí tady u nás v České republice, na rozdíl třeba od západu, jsou velice loajální s těmi sluníčkovými stranami, a já si furt říkám, jak je to možné, to ti lidé nemají vlastní rozum, přece to vymývání mozku nemůže být zároveň znamenat totální zblbnutí šedejch buněk mozkových. Takhle. Ono, já se obávám, že se to netýká jenom politiky. Skutečně nejenom politiky. Lidí, kterým je 25, 30, mají za sebe rebelský pocit, což znamená, že jsou rebelové přesně tak, jak jim řekla ve škole paní učitelka, nebo přesně tak, jak jim to ukázali v PR agentuře, tak jsou přesně tak rebelové a je neustále se ještě ujišťují, jestli to dělají správně. Je to prostě úplně směšné a zvrácené. Zdá se, že skutečně je tady něco jako výrazná mezera, která je, řekněme, kolem ročníku narození u nás někdy, řekněme, mezi lety 80-85. V cizině lze vidět podobnou mezeru taky, ale často je posunutá jinam. A když se na to podíváme, tak vidíme, že lidi, kteří jsou starší, kteří se narodili třeba do roku, já nevím, 75, oni také se svými rodiči měli nějaký třeba trochu konflikt, protože to každý má někdy v dospívání. Ale nedá se mluvit o nějaké výrazné hodnotové neschodě. Dnešní 50tníci a dnešní 70tníci si v zásadě rozumí bez problému. Podobně si rozumí v zásadě dnešní 17letí a dnešní 35letí. Ale mezi tím je ten rozdíl mezi těmi, kdo byli vychováváni na to, aby žili v zásadě nezávisle, aby sami hodně přemýšleli, a mezi tou absolutně konformní mládeží. Ono je teda dobré říct, že když mluvíme o té konformní mládeži, zase, že se to netýká všech, ti mladí lidé jsou mnohem více rozdělení, než byly ty starší generace, řekněme 50tníci a starší. Rozdíl mezi mladým učněm a mladým, řekněme, studentem víceletého gymnázia, to je absolutní rozdíl prostě v hodnotách, v životním stylu, ambicích, v pohledu na svět a podobně. Což v těch předchozích generacích tak nebylo. Já jsem ročník 69 a v mé generaci dělníci viděli svět v zásadě stejně jako gymnazisté. Gymnazisté měli trošku nosíky nahoru, samozřejmě, jak to tak bývá, ale pohled na národ, na rodinu, na výchovu dětí, v tom všem se v zásadě shodovali. Takže ono jde o to, že se tu mladou generaci podařilo rozdělit. A podařilo se ji rozdělit tak, že tam jsou některé skupiny, které jsou nesmírně citlivé vůči propagandě. V podstatě možná za celé dějiny se neobjevila žádná generace, která by vůči té propagandě byla tak citlivá, jako část té dnešní. Já bych řekl, to není jenom mladá generace. To se týká už některých třeba lidí, řekněme, kolem 40 let a mladší. Musím podotknout, že se tady bavíme o mladých, ale čím dál tím víc mladých lidí, řekl bych, prohlíží, otevírají se jí ty klapky na očích, ten mozek jim začíná fungovat. Nakonec určitě si toho všiml sám, když jsme byli na Velké Dobré, kolik mladých tam bylo. Velice potěšující. Ono je to tak, že ta mladá generace je poměrně rozdělená. To znamená, abych řekl, mladí řemeslníci, mladí dělníci, mladí prostě kluci, nebo zvlášť kluci, on se týká i děvčat, ale jako víc kluci vypadají, že pořád jsou schopni nezávisle myslet, necítí se příliš součástí toho systému, nemají nějakou ambici se nějak zvlášť prohat, to znamená, ti si mohou dovolit nezávislé myšlení. Ale pak je tam taková ta vrstva té, já bych řekl, nejvzdělanější mladé generace. Ona zase až tak vzdělaná není, ale je tak vzdělaná, aby si připadala, že jsou něco lepšího než ostatní. A já se obávám, že to jsou ti lidé, kteří se v duchu už někde vidí v těch evropských komisích a jak mluví na těch různých zasedáních a jak zachraňují planetu a stojí po boku Gréty stateční někde a tyhle ty všechny věci. A že jsou tak fascinováni tou budoucností, která jim předkládána, že úplně odkládají nějakou kritičnost a normálně zdravý rozum. Ono to je trochu, myslím, podobné psychologicky, když si představíš nějakou třeba 16letou, 17letou dívku a teď ti někdo řekne, že z ní jednou bude špičková modelka. A ona je to taková obyčejná holka, je to docela hezká, ale dobře, nebude modelka. Ale teď ti to někdo řekne a ona se tou myšlenkou tak strašně nadchne, chce tomu věřit, když jí její rodiče říkají, že to nejde, tak začne ty rodiče nenávidět, protože má pocit, že jí brání ve štěstí, nechá si se sebou udělat úplně všechno. Tomu člověku, který říká, že bude modelka, tomu dovolí, aby s ním manipuloval a já nevím, co s ní ještě podnikal, vytáhl z ní nakonec ještě i peníze, protože tak strašně chce být tou modelkou. A ona pak samozřejmě jednou prohlédne, ale to může být ještě za hodně dlouho a mezi tím bude mnohokrát zneužita a všechno možné. A může mít zničený život, ano. A tohle je svým způsobem situace těch dnešních mladých, kteří na jednu stranu jsou jejich životní šance tak nízké, jako už nebyly několik generací před nimi, a zároveň si připadají, že jsou v nějaké naprosto úžasné situaci a že se před nimi rozvíjí něco senzačního. Možná pro ilustraci, co ukázal výzkum z Velké Británie, že tamní třicátníci jsou tam finančně mnohem hůř, než to byli jejich rodiče i jejich prarodiče, a přitom polovina těch třicátníků si myslí, že zemřou jako milionáři, že během života takhle zbohatnou. Každý druhý si to myslí. Tak to je jeden výzkum a já jsem viděl i druhý výzkum napříč celou Evropou a vůbec i ve Spojených státech to bylo a dále, že tady v té euroatlantické civilizaci je počátkem 70. let nastoupený trend, že vždycky děti mají méně vědomostí než rodiče. To znamená, že ten svět, aspoň ten náš euroatlantický, takže ten svět hloupne už pod 70 let, psal to nějaký psycholog. A je to vidět i na té současnosti tady u nás v Evropě a v České republice taky. Protože když se rovnáš jenom za nás, já musím říct, že jsem se narodil ještě v první polovině minulého století, je to strašně, ale je to tak. Tak, aby jsme se bouřili proti tomu, že by byla maturita z matematiky, no to vůbec nepřipadalo v úvahu, každý to bral jako jednou danou věc. A podívej se dneska, jak bude dál postupovat ta vzdělanost? To z těch lidí budou opravdu jenom otitulovaní hlupáci? No, ono, že je to tak, že neklesá jenom vzdělanost. Ona ta vzdělanost se i tak jako třeba, že ta se obtížně měří. Ale rozhodně klesají matematické schopnosti, to je měřitelné. Ale ono také měří, klesá IQ. Ano. Ty jsi mluvil o tom filmu kolem toho roku 70, to znamená, ano, ročníky, které se narodily kolem roku 70, mají zase nejvyšší IQ v evropských dějinách, až k ním to stoupalo a od nich to klesá. Ale tohleto číslo, nebo ten údaj o těch 70. letech, se týká Velké Británie a Skandinávie. Já mám za to, že u nás ten vrchol byl asi o něco později. Nicméně v zásadě platí to, že od nějakého bodu se to zlomilo. Tím viníkem jsou nejspíš chytrá počítačová zařízení a změny ve školství. A IQ klesá, tuším, že každé 3 roky je to v průměru pokles o 1 bod. A to se týká té jako domorodé populace v Evropě, několik imigrantů. Když se počítali toho imigranti, tak to už by to samozřejmě bylo ještě úplně jiné. A druhá věc je, že klesá školství, ale zase, když mluvím o tom, že se zhoršuje školství, ona to je hodně specifická věc České republiky. Protože v podstatě asi nikdy na světě se v posledních 20 nebo 25 letech nezhoršilo školství tak jako u nás. Je to opravdu enormní. Petře, například v Maďarsku úroveň škol stoupá. Já jsem se bavil před časem tady v rádiu s jedním člověkem, je to původem Rus, který nastívil všechny bývalé státy Sovětského svazu a porovnával úroveň lidí, kteří tam žijou, jak se baví. A on byl úplně nadšen z toho, že nejvyšší úroveň, co se týče inteligence, takže mají v Bělorusku, že opravdu tam se dává největší ze všech těch postsovětských států, se tam největší dává důraz právě na kvalitní vzdělání. Je to zajímavé, že zatímco u nás chtějí mít tady opravdu hlupáky, tak kdysi zaostalém Bělorusku jdou opačným směrem, přesně opačným směrem, aby měli co nejvíce vzdělané lidi. Ještě, Vladimíre, k té matematice a k těm protestům. Ono zase svým způsobem ti mladí lidé jednají racionálně. Protože vem si to a srovnají si takové 2 životní dráhy. Máme tady nějakého toho kluka, který se učí tu matematiku. Je to řekněme, hodně těžké, složité, namáhavé. Nakonec si nějak naučí pod nějaký technický obor, pak ho vezmou někam do konstrukce a bude v životě vydělávat, já nevím, 30-40 tisíc, když se mu, myslím v současných cenách, když se mu hodně dobře zadaří, tak třeba 50, ale to vůbec není jisté. A proti tomu je ta druhá kariéra, kdy se ten člověk stane nějakým aktivistou, možná se pak tomu ještě dodělá práva, no a bude někde pracovat u IBM nebo jiné podobné firmy, jako já nevím, ředitel pro rovné příležitosti, nebo ředitel pro sociální odpovědnost, nebo referent pro sociální odpovědnost. Bude mít dvojnásobný, trojnásobný plat než ten inženýr. A samozřejmě k tomu stát se takovým jednou profesionálním ředitelem pro společenské příležitosti je to dobrý začátek. Dneska mluvit na nějaké demonstraci nebo zorganizovat demonstraci. Takže ti lidé vidí, kde jsou velké peníze, vidí nějaké kariérové dráhy a doufají, že se na ně dostanou. Teď jen v tom závěru první hodinky našeho povídání bych rád ještě další téma. Já jsem od 90. let prosazoval spoustu mých přátel a známých co nejvyšší míru demokracie, tedy přímou volbu, přímé volby. Já jsem dokonce prosazoval a považuji to za nejlepší systém přímé volby i starostů, hejtmanů a tak dále. Ale teď, co říkáš například tomu, že teď jsme měli teprve 2 volební období, kdy, tedy teď probíhá druhé, kdy byl prezident volen přímo a už se tady, protože nevyhrál ten, který byl určen, ani v jednom případě, ale vyhrál ten, který vyhrát neměl. A tak už se teď hovoří úplně otevřeně o tom, že by se tento zákon o přímé volbě měl zase zrušit. A překvapivě jeho zastáncem je i Václav Klaus, mladší z Trikolory. No, já mám za to, že tohle je vlastně historicky běžná situace. Vždycky, když se vytvoří nějaká aristokracie, nějací lepší lidé, tak vždycky, pokud je to v nějakém demokratickém systému, tak jako první začnou intrikovat proti demokracii a začnou vymýšlet, jak to udělat, aby tedy ta společnost nebyla demokratická, aby se mohli vyhnout tomu, že jim do toho lidé budou mluvit. Protože oni jsou přece ti lepší, oni si to dohodnou mezi sebou, oni nepotřebují, aby nějací špinaví sedláci nebo nějací špinaví pracující se vyjadřovali k politickým věcem. Ti mají pracovat, platit daně a nemít blbé řeči. A tak to je prostě po celé dějiny. demokracie musela být znovu a znovu vybojována, v podstatě často každých pár generací dělat novou revoluci, protože ti nahoře mají takovou naprosto přirozenou tendenci. A to, v čem dneska žijeme, to není demokratický režim. To je režim vlády takové velice úzké elity, který ovšem má některé demokratické prvky. To je důležité, jako na to nezapomínat, není to nějaká čistě diktatura, je to režim, který má některé demokratické prvky. A je docela logické, že za téhleté situace je přetahování. Ti lidé, kteří jsou nahoře a kteří celý život konec konců, to je myslím i případ Václava Klause mladšího, já jako myslím si, že má výborné politické názory, přál bych mu politický úspěch, líbilo by se mi, aby jeho strana měla 30, 40, 50 poslanců, věřím, že byl dobrý ministr, ale jsou tam nějaká omezení. Třeba to, že prostě celý život žil mezi takovými lidmi na úrovni, velmi bohatými, velmi vzdělanými v Praze a je z něj cítit taková nedůvěra vůči těm takovým těm prostě obyčejným lidem z vesnic nebo městeček, kteří mají svoje životy a nejsou tak vzdělaní a neumí se tak dobře vyjadřovat a podobně. A já myslím, že mu to nemůžeme zazlívat. Ale je prostě normální, že vlastně v každé situaci je to přetahování. Ti dole by chtěli více demokracie, chtěli by rozhodovat ještě o více věcech a ti nahoře, ti by nejraději neměli demokracii žádnou. A teď je to o tom najít, nechci říct kompromis, ale prostě ten spor se musí nějak řešit. Já mám za to, že je pro zemi lepší, ale byla co nejvíce demokratická. A neříkám to proto, jenom jako, že bych já osobně patřil k těm dole, ale ukazuje to historická zkušenost. Druhá věc je ale to, že pokud člověk žije v té sklobetonové centrále nebo v té pražské právnické kanceláři, tak nikdy nebude schopen vidět, že je pro zemi dobrá a byla správná demokraticky. Vždycky mu bude připadat, že to je vláda nějaké hrubé lůzy a chátry a já nevím čeho. Konec konců stačí, ono se tohleto táhne celými dějinami. Máme toho Sokrata a Platona, kteří také patřili k té rodové aristokracii a zanechali nám naprosto děsivé a nespravedlivé antidemokratické výroky o tom, jak každá demokracie je špatná a že má vládnout ta uzavřená skupina, což byli oni sami. A ty výroky se ještě dnes různě postují na Facebook a podobně. A máme to také pořád. Takže počítejme s tím, že v každé době a v každém režimu ti nahoře se budou snažit zrušit demokracii, no ale ti dole by si to neměli nechat líbit. Ono největší paradoxní je to, že v době, kdy suverénně ovládala politickou scénu ODS, tak ten původní návrh na přímou volbu prezidenta vzešel od nich, od ODS. Já si na to dobře pamatuji. A než se to, že to trvá dlouho, než se to uvedlo v praxi, tak se situace rapidně změnila. No a teď nedostali toho, koho tam chtěli po dvakrát. A takže jsou oni, ti jejich předchůdci, a někteří tam seděli, konkrétně Marek Benda, ten tam sedí už 30 let, takže ten od 18 let už sedí v parlamentu a nic jiného nedělal, jenom je přicucnutý na státní rozpočet. Tak ten týž Marek Benda teď nejvíc iniciuje zrušení tohoto paragrafu a chce to vrátit zpátky. Ale můžeme, Petře, já se ptám, můžeme říct, že není Švýcarsko demokratickou zemí a vládne pomocí referent. A už několik staletí. Já bych řekl, tak Švýcarsko samozřejmě asi je demokratickou zemí. Záleží, kam postavíme to měřítko. Já si mám nejradši měřítko, které stanovil švýcarský ekonom Bruno Frey nedávno, který prohlásil, nebo napsal to v jedné knize, že za demokratický režim lze prohlásit jenom takový režim, kde má lid možnost kdykoliv změnit ústavu. A to i proti vůli vlády a proti vůli nejvyššího soudu. A že všechno, co nesplňuje tuhleto podmínku, už demokratické není. Tak to by nebyla demokracie skoro nikde na světě. To byla anarchie. Já si myslím, že by to nebyla anarchie. Já si myslím, že by to byla úplná demokracie, ale prostě takové to na světě nikde není. Ale rozhodně ve Švýcarsku je mnohem více demokratických prvků než u nás a daří se tam lépe. Koneckonců jsou na to jednoznačná data z celého světa, čím více mohou lidé mluvit do politiky, tím lépe je země spravována. A dokonce jsou i data ohledně toho, jak se lidé cítí v těch zemích. V zemích, kde lidé mohou mluvit do politiky, kde se lidé cítí šťastněji, spokojeněji a žijí déle, než v zemích, kde to tak není. Takže jednoznačně demokracie je prospěšná, jsou na to data, ale chápu, že někdo celý život žije v parlamentu a kdo lidi pokládá jenom za nějaké špinavé sedláky nebo já nevím, prostě špinavé dělníky, říkají lopaty, no tak, že pro ně ta demokracie není. To je jasný. Já bych přál všem těmto politikům, o kterých jsi teďka mluvil, aby si šli na nějaký pátek vyzkoušet tu práci, aby museli žít nějaký čas mezi těmi dělníky, mezi těmi lopatami a oni by možná změnili názor. Ona to je totiž veliká škola života. A já si neumím představit, jakým způsobem by si ti lidé, že se nikdy nedostanou samozřejmě do těch situací, tak jakým způsobem by jim vysvětlit, že i mezi těmi lidmi té práce, u těch lopat, že jsou přirozeně a zemitě moudří lidi. Jak jim to vysvětlit, Petře? Já se obávám, že to prostě nedokážou pochopit, protože vem si, to jediné, co tihle lidé mají, je status. To jediné jejich vlastnictví je, že patří k lepším lidem. Oni nejsou ani fyzicky silnější, možná mají o něco výkonnější mozky, ale jsou zvyklí je používat jiným způsobem, takže tu výhodu taky nemohou nějak zvlášť používat. Nemají žádnou zvláštní manuální zručnost, neumí žádné zvláštní řemeslo, neumí v průměru zpívat lépe než ostatní lidé. Jediné, co mají, je, že patří k té vznešenější kastě. Ti lidé nikdy nepřipustí, že by to tak nebylo, že by všichni lidé byli stejně hodnotní, protože to by najednou oni sami úplně ztratili na hodnotě. Ale oni by ztratili asi na hodnotě sami ve svých vlastních očích, protože ano, mezi tím národem, tím lidmi už ten kredit ztratili dávno. To je pravda, ale to oni nevědí. Tak by se jim to mělo říkat. No, ale to si pak právě řeknou, že to určitě šíří někdo, kdo je motivován Putinem nebo něco takového. Ano, o tom si řekneme, Petře, po přestávce. Díky za první hodinku velmi pěkného povídání. My si teďka dáme 4 hodinky přestávku, zůstaň připnutý, nevypínej to a za tu 4 hodinkou se zase vrátíme a už tady je spousta a spousta dotazů, takže se jim budeme věnovat. A já jsem dneska, protože jsme se bavili o té, ani jsme se nebavili o nebezpečí migrace, ale vůbec o té nespravedlnosti, takže o přestávce jsem zařadil takový, no, bude to přestávka Tomáše Ortela a jeho kapely. No, takže za 4 hodinky naslyšenou. Dobře, budu připravený. Je po přestávce a já volám Petra Hampla. Petře, slyšíme se? Ano, slyšíme. Tak ještě jednou dobrý večer. Já jsem původně měl ještě jednu otázku, ale tu si nechám na příště, protože máme tady takovou smršť SMS-kových dotazů, že se do nich hned dáme, abychom si jich stihli co nejvíc. Takže pojďme na to. Dejme na to. Takže hned první z nich. Pěkný večer, pánové. Chtěl bych se zeptat na vládou utajené přijímání migrantů. Šojdrová měla říci, že Česká republika měla přijmout minulý rok 48. Alternativa mluví o větších počtech. Já sám jsem viděl v Brně Bohunicích autobus s německými nápisy, snad opravdu plný Afričanů. Rovněž v Brně Bohunicích denně potkávám zřejmě Araby. Myslím si, že jsou to oni dle chrochtavé mluvy a zahalených žen nebo žen v šátku. Co vy na to? Politici rádi tvrdí, že ČR není cílovou zemí a že viděný autobus nerozvážel migranty, ale jen byl s turisty na výletě. Jako by to byla nějaká sranda cestovat autobusem třeba z Bavorska po českých silnicích a D1 do Brna. Gruber Bohumír z Brna se ptá. Tak. Ono těch informací může být víc a můžou být všechny pravdivé. Nicméně z toho, co bylo oficiálně zveřejněno, myslím, že nejvýznamnější je to, že Český úřad pro boj proti organizovanému zločinu už to má v tom posledním oficiálním vyjádření, že je mnoho lidí, kteří mají zažádáno v Německu, to znamená, je to člověk, který je ze severní Afriky, v Německu zažádá o azyl, začne dostávat dávky a poté se natrvalo přestěhuje do České republiky. A kolik tady je těch lidí, nikdo nemá nejmenší potuchy, protože ti lidé se nikde neregistrují, nikde to, že někde bydlí, to je nějaký podnájem, takže, nebo pronájem, který se stejně nepozná, nebo je to třeba dům, který patří nějakému arabskému investorovi, takže z toho se nějak nepozná, kdo tam bydlí, nikde se nehlásí, a my nemáme vůbec představu, kolik těch lidí tady je. To je pravděpodobně jako ta hlavní cesta. Ano. Jestli tady ještě kromě toho se rozdávají nějaké pobyty, dlouhodobé trvalé pobyty, doplňkové ochrany, ono to všechno někde je zveřejněno. Pravděpodobně ty pobyty a dlouhodobé trvalé pobyty, těch se vydává přibližně 50 000 ročně nových, ale to zdaleka nejsou muslimové. Takže z toho, jestli bude třeba 10 000 každý rok, možná i méně, to klidně může být třeba 5 000, vůbec nikdo nemá představu, protože tam zase se to nesleduje. Jediná kolonka, co se sleduje, je Ruská federace a Ruská federace tam může být Rus, jenže taky může být Čečenec, může to být Dagestánec, může to být Kazach s ruským pasem, takže to nevíme. Fakticky nikdo nedokáže říct. Je zjevné, že ty počty rychle přibývají a nikdo nedokáže říct kolik. A vidíme jich tady čím dál tím víc, i tady nakladně. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Hample, slyšíme se, i když já vás slyším trošku špatně. Lubor Pešek, Adamova, už ne Brna. Každopádně, prosím vás, budu mluvit teda rychle, protože říkal jste, že těch SMS máte dost. Prosím vás, v prvé řadě jsem si mě trošičku dotknul, protože jak jste se bavili v první hodince o těch ajťácích, já jsem ajťák a já se teda rozhodně nepovažuji za někoho, kdo by mluvil nějakým slangem jenom pro obyčejné lidi. Takže trošku jste mě urazili. Doufám teda, že vás někdy přesvědčím o opaku, že nejsme všichni takoví. No a potom hlavně bych měl zprávu pro všechny Brňáky i pro vás, a hlavně i pro pana Hampa, kdyby v Brně měl opět znovu přednášku. Když se tady řešili kebabárny, a to bude i zároveň moje otázka na pana Hampla, co si vlastně o těch kebabárnách myslí, tak pan Kapal vlastně tady rozjíždí takovou mini anketu, aby nás upozornil, kde všude ty kebabárny jsou. Já bych se na to podíval ještě i z druhého hlediska a právě chci upozornit Brňáky, že jsem našel českou firmu a můžu říct, že tam vaří velice dobře. Je to ve Vaňkovce a jmenuje se to Šmek. Takže kdo nechce podporovat islamisty, běžte tam a podporujte českou firmu. A vaří tam doopravdy typická česká jídla a vaří tam velice dobře a levně. Takže toliko zpráva pro Brňáky. A tak bych se chtěl ještě zeptat pana Hampa, co on na to. Tak děkuju, nashledanou. Tak já firmu Šmek neznám, tak to nemůžu komentovat, ale mám za to, že ty kebabárny skutečně, že to je bezpečnostní riziko, což konec konců není jenom můj názor, ale opakovaně to na veřejnosti řekli i různí bezpečnostní experti, protože jde o to, že se vytvářejí malé arabské nebo turecké komunity v podstatě po celé republice. To znamená, pokud by jednou přišla migrační vlna nějaká větší, nebo pokud bude těch migrantů jednak přibývat po kouskách, tak to znamená, že všude už mají nějakou základnu. A to je vlastně to hrozně špatné, protože často je to tak, že když někdo, kdo je třeba Turek, byl u sebe v tom Turecku muslim, přestěhuje se do nějaké sekulární země, tak on nakonec rád, že se může toho svého islámu vzdát. A nejradši by na všechno zapomněl a nejradši by, aby o něm nikdo nevěděl. Jenže se nastěhuje někam, kde už je nějaká arabská komunita nebo turecká komunita nebo afgánská a už na ně dají pozor, už ho hlídají, aby se nestal příliš vážným a už to vlastně začínají brát jako dobývání země. Takže podle mě to ukazuje na naprosto katastrofální selhávání českých bezpečnostních sil, že tady máme nějakou bisku, která sice každý týden má nějaké nové tiskové prohlášení vtipné, ale když v pražském Mešitě se dělá nábor pro Al-Qaidu, tak to ani nezjistí. A to, že tady jsou vytvářeny celé sítě, které zjevně mají výrazný vliv na snížení národní bezpečnosti, to, že se tady kupují nemovitosti masově, zase s cílem změnit situaci v tom státě, to je vůbec nezajímá. Ano, přesně. Já myslím, že to je tlak na ministerstvo vnitra, aby konečně začaly bezpečnostní služby dělat to, co mají. A navíc já jenom dodám, když už se tom Lubor Pešek zmínil, samozřejmě ještě se vrátím k tomu, jak jsme mluvili o těch ajťácích. Výjimky jsou všude, ale já jsem si mluvil s několika mladými těmi ajťáky a to je řeč úplně jiná, takže výjimky samozřejmě existují, třeba jako vy. A co se týče já jsem se taky ajťáků zastal, musím říct. Ano. Já se to uvedl jenom jako příklad, mohl jsem říct manažéři třeba nebo něco jiného. Co se týče těch kebabáren, tak opravdu mi píšete, vážení přátelé, kde všude jsou a oni už nejsou jenom ve velkých městech. Oni už se dostávají do těch menších měst okolo 5 000, 4 000 obyvatel. A to je velmi nebezpečné ze dvou důvodů. Za prvé ten, co říkal Petr Hampl, že tam musí mít nějaký zázemí, ti muslimové, a tam už je tedy vzniká buňka nebezpečí. A za druhé, a to si přečtěte u Billa Warnera, všichni muslimové musí dávat 10% zisků arabskému, teda muslimskému bratrstvu. Takže ti, kdo chodí do těch kebabáren, podporují muslimské bratrsko, které bytě jeho sídlo v Egyptě zakázané, tak furt existuje a furt bere peníze a má jich dost. A z toho se potom školí ty malí a mladí, ti sebevražední atentátníci, kteří se tam hlásí, a to jsem někde četl, že tam stojí pomalu ve frontě, aby se dostali k Aláhoj. Tak to je jenom k tomu, k těm kebabárnám. Další SMS. Dobrý večer, pánové, a pro mě jste největší borci. Proč u nás lidé neumí trošku do hloubky, co se týče myšlení? Proč? Myslím si, že to je kámen úrazu a podle mě jedno, jestli je to vysokoškolák nebo zedník. Díky, Michal z Brna. No, proč neumí jít víc do hloubky? Já mám za to, že tohle to je 100% odpovědnost školství. A ono, já bych řekl, že to není tak celkově. Tady jsem mluvil o těch důchodcích, o tom, že se jich paní Jourová bojí víc než ostatních. No, já myslím, že důchodci mimo jiné dostávali vzdělání v době, kdy bylo normální jít do hloubky. Já mám za to, že to hodně souvisí s tím, že ne, že bych chtěl ty komunisty nějak zvlášť vychvalovat nebo říkat, že ten režim byl nějaký skvělý, ale oni potřebovali, aby ten režim opravdu fungoval. To znamená, když byla nějaká škola a tam se školili třeba ti inženýři, tak opravdu potřebovali, aby tam byli lidé, aby z té školy vyšli, kteří budou schopni dobře navrhovat baráky, dělat šikovné stroje, případně vyrábět zbraně, případně něco organizovat. Prostě je potřebovali. Dneska, když se organizuje školství, tak vůbec nikdo neřeší, co bude potřebovat země, co bude potřebovat ekonomika, co bude s těmi absolventy. Takže tady je tlak na to, aby to bylo co nejrychlejší, co nejjednodušší, aby se na konci roku mohla vládě poslat faktura, ministerstvo financí, aby něco zaplatilo, a kolik toho ty lidé opravdu umí. A to se samozřejmě netýká jenom vysokých škol, to se týká středních, základních, lidé nejsou učeni myslet. A pak se samozřejmě projeví. A žel musím říct, jako co ještě další věc, v našich dobách to bylo tak, že přemýšlet bylo pokládáno za něco dobrého, jako za ctnost. To, že člověk se dokázal na stejnou věc podívat z různých stran, dokázal srovnávat argumenty, dokázal to třeba postavit proti sobě. Když se podíváte na to, co se dneska chce od těch mladých lidí, tak od nich se chce, aby dobře papouškovali ty základní slogany Evropské unie a nic jiného. No tak pak ty mozky vypadají, jak vypadají. Je to tak, máš naprostou pravdu. Jdeme na další otázku. Hezký večer, vážení pánové. Jak si vysvětlujete, že ekologická Greta si téměř nevšímá kácení deštných pralesů, likvidace hmyzu chemií a světelným smogem, ale brojí proti CO2, kterého koncentrace v minulosti byla několikrát vyšší a zemi to prospívalo. Děkuji, Pepa z Liberce. Já myslím, že jsme tady narazili opět na ten, jak jsem říkal, ten falešný konflikt nebo nepravý konflikt. S tou ekologií je to úplně jasné, protože kdybyste tady měli ekologické hnutí, které by se zaměřilo třeba na nějaký potok nebo na nějakou řeku nebo já nevím na co, a klidně na to, jestli česká krajina udrží vodu, tak ono by se to začalo řešit a po 10 letech by se ukázalo, že je to vyřešeno, že česká krajina už dokáže to bude udržet. Všichni by byli rádi. Jenže čím by se potom ti lidé živili. Zatímco když si vymyslíte nějaký úplný nesmysl, no tak to můžete bojovat do nekonečna a pořád budete mít za co bojovat. Pořád budete moci říkat, ono je to horší a horší. Tak kysličník uhličí, tedy v podstatě, aby se nedýchalo a netopilo. No tak to je jasné, že to je úplně nesmyslný cíl, ale tím pádem je to ideální cíl pro ty aktivisty. Protože nikdy nebudou na konci, pořád budou schopni bojovat, pořád budou dostávat rozpočty. Paráda, nádhera. Přesně tak, budou se tím živit. Nehledě na to, že tam je ještě u toho CO2 další aspekt, Petře, a to je to, co Evropské komisi taky vadí, že si stále lidi mohou svobodně cestovat, kam chtějí, protože benzínek je všude kvůli penězům, je všude naseto, Takže oni, ty lidé s těmi benzínovými a naftovými auty, dojedou kamkoliv, třeba na druhý konec Evropy, kdežto s těmi elektrickými to tak jednoduchý není, nehledě na to, že budou drahý. Takže ten druhý aspekt je omezit svobodu cestování obyvatel Evropy. To je taky některých obyvatel Evropy. Ano, některých. Svojí vlastní nikoliv. Tak vezmeme. S vlastní ne, samozřejmě, ale... Takže dobrý večer, slyšíme se, stíšte si rádio, prosím. Dobrý den, pane Kapale, slyšíme se? Ano, slyšíme se, můžete hovořit. Dobrý den, tady je Ivana Kanihomová. Já strašně moc zdravím pana Hampla. Dobrý večer. A chci vlastně poděkovat za všechna témata, která otevřel. A chtěla bych upozornit na jednu věc. Zhruba před 2 dny Český rozhlas vypustil informaci o učitelích a o tom, jak vlastně ta nevzdělaná venkovská stará část populace říká, že učitelé jsou přeplácení, ale ti noví mladí, kteří jsou vlastně ve styku se školstvím, tak ty podporují zvednutí platů. Neboli tady se jede určitá agenda nějaké politické podpory. To je jedna věc. Druhá věc, chtěla jsem se obrátit k tomu, když jste se bavili o těch kebabárnách a podobně. Já jsem chtěla upozornit, já jsem Pražečka a mám kamaráda, který měl před 10 lety otevřenou internetovou kavárnu v Opetalově ulici, což je vedle Václavského náměstí. On před těmi 10 lety to zavřel, protože řekl, už v té době to tam bylo skoupeno, jaksi Araby, a nebyla šance pro normální lidi, aby se nebáli a aby tohle místo udržovali, nebo aby tam chodili, bez obav. Jo? Takže tohle je druhá věc a poslední věc, kterou jsem asi chtěla zmínit, a to je, já samozřejmě pořád trvám na tom, že se svými žáky mluvím o aktuálních věcech. A jedna z aktuálních věcí, kterou jste i vy zmiňovali předtím, nebo vy jste ji zmiňoval v pondělí, byla návraty majetku. A já chci jen říct, tedy Lichtenštejni. A já chci jenom říct, že jsem tohle otevřela se svými žáky, učni, a musím vám říct, že jsem byla velice překvapená, kolik z nich si pamatovalo bitvu na Bílé hoře a samozřejmě, že jsme to horko těžko dávali dohromady, ale byla mezi nimi i část lidí, kteří se o ten dějepis zajímali. Asi tam bylo jenom to, že možná trošku zajímavějším způsobem. Na druhou stranu určitě ti kluci v tom věku 15, 16, 17, jako to není úplně ta priorita. Já vás musím, paní učitelko, trošičku zastavit, protože máme málo času, otázek hodně, prosím. Tohle byla poslední věc, kterou jsem chtěla zmínit. Takže jenom jsem chtěla dodat trošku optimismu a jenom jak to pan Hampl vidí, teda s těma, protože on tam sám řekl, že jsou určití, kteří se tváří nebo mají pocit, že jsou vyvolaní. Znova vás, paní učitelko, prosím, abyste ukončila ten povídání. Pan Hampl odpoví. Já to tímhle končím právě tím, že podle mě ti, kteří se cítí jaksi předurčení a elitáři, je to gymnázium a pak je tady ta druhá část. To je všechno, pane Kapala. Děkuju. Děkuju. Naschledanou. Tak prosím, Petře. Takže já především děkuju paní učitelce, že se těm učňům věnuje, protože myslím, že mezi těmi mladými, mně se zdá, že ti lidé na těch průmyslovkách a učňovských školách, že jsou z hlediska dalšího vlasteneckého hnutí mnohem nadějnější skupina. Ano. A že by se jim mělo věnovat mnohem více pozornosti. Takže každý, řekne podnikatel, nebo starší řemeslník, nebo vlastenec, který s těmi mladými lidmi pracuje, tak dělá výbornou práci a je to důležité. Takže rozhodně ano. Já si myslím, že nakonec mnoho z těch dnešních nafoukaných mladých na těch víceletých gymnáziích, kdo říkají, nikdy jsem nepracoval s lapatou a doufám, že ji ani v životě držet nebudu. A říkají to do kamery a připadají si hrozně sexy a úžasně, že ono za 10-15 let to taky budou vidět jinak. A že nemají toho otce, který by jim dneska vrazil tu facku, kterou by potřebovali. Ale opravdu si myslím, že budoucnost toho národního hnutí je v obyčejných prostých lidech, kteří se živí rukama a mají tu normální praktickou zkušenost. Ne v někom, kdo se připravuje na to, že jednou bude evropským komisařem a pak možná nebude. Co se týče těch dalších věcí, co tady zazněly, souhlasím s tím, že ta oblast v Praze mezi Václavským náměstím a Hlavním nádražím, tam ta Opletavová, že je takovým možná jedním z prvních kandidátů na no-go zónu. Dneska se tam ještě dá chodit výborně, ale zjevně vidíte, že se tam mění ty poměry na ulici a uvidíme, jak to tam bude dál. Kéž by tam žádná no-go zóna nevznikla. Kéž by. Ale ten postřeh je výborný, ještě co se týče toho občerstvení. Já myslím, že ty to, Vladimíre, asi taky vnímáš. Před nějakými 15-20 lety, jak byla Praha nesmírně pestrá. Byly tam různé takové typu uliční hamburgery, různé párky v Rohojíku, Langoše. Ano. Občerstvení, které ani neumíme dneska vyjmenovat. A dneska máme jednu korporátní pizzu a kebabárny a to je úplně všechno. Je to v podstatě uniformnější, než to bylo před rokem 89. Já si pamatuju, jak jsme se chodívali na rohu Václaváků u Vodičkovi, tak tam prodávali aspoň nějaký čas tam prodávali langoše. Já jsem tam, když jsem tam šel, tak jsem si na ně vždycky chodil, že mi chutnal. Teď já vůbec nevidím ty langoše prodávat. Člověk prošel centrem a mohl si vybrat mezi 15 a 20 naprosto různými občerstveními. Dneska máme kebab a pizzu. Kebab a pizza, přesně tak. Takže další SMSka. Moc zdravím pana Kapala a nej sociologa Hampla. Zrovna dnes jsem ho poslouchal. Dotaz. Všimli jste si, že potom, co ta globalistická disneycháska koupila Marvel, v posledních filmech mají hrdinové deprese, prohrávají a dokonce namakaný troll Thor měl pivní břicho a byl alkoholik. Jak tento fenomen analyzuje pan Hampl? Dle mého názoru to lidi pěkné fandy dráždí a na filmy budou minimálně chodit. Druhý dotaz, váš názor na starostu Řeporyj a proč ho lidi volí? Přeptá Petr z Prahy. Tak začneme možná panem Novotným. Já mám za to, že pan Novotný je velice vychytravý člověk, že to, co dělá naprosto úmyslně, nejsou to žádné jeho autentické pocity, ale přesně ví, co se po něm chce, ví, jak se proslavit, ví, že současné vedení ODS tyhle ty věci ocení a koneckonců ono to není tak, že by vyhrál v přímé volbě starostu nebo že tam byl tak populární osobou. Ono se stalo to, že tam nějak dopadly volby a špičky politických stran se mezi sebou tak dohodly, že ho udělali starostou. Takže mu to vychází. Já musím říct, že mě mrzí, že jsou v Čechách takové poměry, že se lidé musí dostávat nahoru tímhletím odporným způsobem, že zrovna si o něm myslím, že bude poměrně výkonný mozek a že by ten mozek v posledních 20 letech používal k ničemu jinému, než používá, tak že mohl být téhle zemi docela prospěšný. No to teďka tam chce stavět pomník Vlasova. A zase se o tom mluví, zase je populární, zase to bude nahoru. Možná to dotáhne na ministra, ale je to hruzo strašné. Je. Tak a teďka, že úplně se mění ty filmoví hrdinové, že už ti bílí filmoví hrdinové, protože Thor je bílý, takže má pivní břicho, je alkoholik, takže že se tam mění už ty scénáře, aby v podstatě jakoby zesměšňovali tu bílou rasu, nezdá se ti? Je to tak určitě. Ono vždycky to bylo tak, že byly bílé filmy a byly barevné filmy. Mně napadá se ze 60. let vynikající film Kouzen z země Oz, kde byli všichni herci černí. Byl takový muzikál a já jsem to viděl asi 4krát, jako bylo výborné. A nikdo s tím neměl problém, prostě se to tak udělalo a zase v nějakém jiném filmu hráli běloši a nikdo to neřešil. Je to vlastně až teď v té poslední generaci a ono je vidět, jak se pořád říkalo, že ty korporace řeší jedině peníze, tak samozřejmě, že ty peníze jsou pro ně klíčové. Ale taky se ukazuje, že často i uvnitř těch korporací už se tak mění poměry, že tam nastupují ti různí referenti pro společenskou odpovědnost a ředitelé pro rovnost šancí a podobně. A chovají se tam tak, že tam vytvářejí takové v podstatě inkviziční jednotky, celý zbytek té velké korporace se jich bojí, neodváží se udělat nic, neodváží se jim postavit na odpor, takže často i ty korporace nakonec přijímají úplně obchodně nesmyslná rozhodnutí. Když jsme nedávno firmu Gillette jak začala dělat reklamy proti maskulinitě a prodělala, tuším, že 3,4 miliardy dolarů nebo tak nějak jako za kvartál. To číslo možná říkám špatně. A rozhodně prodělala nějaké obrovské peníze. A byl to největší prodělek za poslední roky. A řekl pak na to generální ředitel, že je na to ještě hrdý, že to takhle dělali. Hmm. A na druhou stranu upozorním na firmu, co to je, Firefox, nebo firmu Mozilla, jak dělá ty prohlížeče Firefox. Ano. Mozilla. Tak tam se ten hlavní zakladatel a generální ředitel se podřekl, že nemá správný názor na svatby homosexuálů, byl vyhozen ze své vlastní firmy. Takže ono i v těch největších korporacích už jsou dneska takové poměry, že ti lidé jsou tam méně svobodní, než tady byli za komunismu v komunistické straně. Takže se nedivme, že pak vychází tohleto. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Ne, ale teďka je telefon, tak já budu říct telefon, pak se vrátím k SMS. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, tady Honza z Prahy. Já jenom v rychlosti, ještě jsem nachlazený. Zdravím pana Hampla, já jsem si všiml novinky, úplný novinky, co se týče propagandy. Představte si, jak jsou reklamy na YouTube, tak oni už dávají teďka reklamu na to, jak v Praze jedou klauni v autech v té zácpě a všude se kolem práší a ty klauni se jako smějou jako normální lidi a že si jakoby lidi sami otravujou vzduch těma autama a je to normálně nějaká akce spojená s Evropskou unií, jmenuje se to Čistou stopou CZ a byl jsem docela zhrozen, když jsem zjistil, že se na tom podílí i Praha. A jinak mám auto s Euro 6 a zjistil jsem, že je to ještě víc nejméně ekologický než 20 let starý auto, protože o to auto je potřeba opravdu pečovat. Takže olej se tam mění po 10 000 kilometrech a je úplně černý. A to tam musím po 150 000 ještě platit nějaký čištění za 10 000, to se nikde neříká, jinak by se ten motor rozpadnul. Tak jenom jak jakoby už ta propaganda pokračuje, že dřív byly reklamy na produkty a dneska vám dávají na YouTube reklamu na to, že se lidi otravujou v Praze špinavým vzduchem. Ta reklama minimálně stála 1 000 000 korun a jak říkám, to muselo, kdyby radši tu Prahu vyčistili, jo, ty chodníky špinavý, to se tam všechno víří. Jmenuje se to Čistou stopou a můžete si to najít. A je tam i nějaká společnost Ecomob a nejsem si jistý, jestli to je nějaká lotyšská firma nebo tak a je tam vyfocený primátor s nima i. A je tam si je to jasný. Tak jo, díky. Tak já budu končit. Děkuju, nashledanou. Děkuju vám Hampla za vyjádření. Petře? No, já mám pocit, že jsme tady narazili přesně na to, o čem jsme mluvili v té první části. A sice, že v tuto chvíli, dokud je ještě dost peněz, tak je taková situace, že je vlastně výnosnější a zábavnější dělat nějaké takové úplně zbytečné reklamy. Věřím, že ten rozpočet byl hodně velkorysý, že tam nebyl žádný finanční ředitel, který by to škrtil, takže prostě se může udělat úplný nesmysl, každému je to jedno, čím se můžou flákat, vytvoří se nějaká reklama, ta se párkrát pustí, lítají tady miliony, desítky, možná stovky milionů, něco přidá Praha, samozřejmě nějaký příbuzný, někoho z magistrátu se tam přivydělá a teď to jede a všichni jsou šťastní a pak se dívají na někoho, kdo studoval pečlivě tu matematiku a teď se učí někde na ČVUT strojním inženýrem a smějí se mu. No, a říkají si, my jsme ti lepší lidé a tam je ta chátra, která volí toho Zemana. Mně takový jeden známý kdysi řekl, všichni chytří lidé už dneska pracují pro vládu. A že to v této chvíli tak je. Všichni hodně chytří lidé, nebo většina hodně chytrých lidí už je zapojená v takových nějakých podvodech. Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Nemyslíte si, že veškeré to násilí začalo už útoky na Jiřího Svobodu, Dolejše, generála Vacka, pana Jakla a profackování doktora Ratha Mackem, který se holedbá vysokým IQ, Jirka z Moravy? Já si myslím, že je rozdíl mezi tím, jestli existují jakoby jednotlivé záležitosti a ono takových věcí bylo víc. Mě teď napadá, že třeba tuším, že ještě premiéra Sobotku, když ještě nebyl premiérem, tak se stalo, že nějaký člověk ho profackoval na nějakém setkání s občany. Dostal pěstí, ano. Dokonce dostal pěstí. Pan poslanec Benda byl tak jednou napaden v tramvaji, pokud si pamatuju. Takže prostě takové věci se občas stávaly. Ale myslím si, že velký rozdíl mezi tím, jestli je tak jako patří k životu, že se to jednou, dvakrát do roka stane, pak se to nějak řeší, všichni to odsoudí, další rok se nestane nic a znovu, než když se to začne dít pravidelně, často a hlavně v tom je ten posun, že se to začalo schvalovat. Ještě nikdy za těch 30 let a možná za posledních 70 let se nestalo, že by takhle někdo byl napaden a ty intelektuální špičky, ti domnělí elitáři začali mluvit o tom, že to je správně. Ano, to je ten rozdíl. V 50. letech, ale v té části komunismu, na který já pamatuju, se to už to rozhodně nedělo. Je to přesně tak. Tehdy ty popisované případy byly celým tiskem odsouzeny, když to dneska ten tisk mainstreamový to ještě podporuje, chválí. To je ten rozdíl. Tak máme tady další telefonát, takže dobrý večer. Teď už můžete hovořit. Dobrý večer, počujete má? Slyšíme, můžete hovořit. Volám z Německa, ale jsem zo Slovenska. Prosím vás, mám na vás, pán Kapal, velikánskou prosbu. Veľmi si vážim vaše rádio, veľmi často ho počúvam. Mali ste reláciu, a teraz neviem presne, 27. októbra alebo 29. o téma tam bola o kríze a tieto veci. Ja to neviem nájsť nikde na internete. Nepomohli by ste mi, prosím vás. Kdyby tomu sa mohol k tomu dostať. Podívejte se, když se podíváte na naše stránky, tak tam... Už som tam bol, v archivu to není. Ktorý dátum to bol, prosím vás? Já nevím, já si to nepamatuju. Já to zkoušám. My máme v tom archivu přes 5000 pořadů, já si to nemůžu pamatovat všecko. Ale když do toho našeho archivu dáte datum, tak vám vyjede všechny pořady toho dne. Nenašel jsem to. A o čem to byl pořad? O kríze, investování a takýchto věcech. To jste mali vy, taky samostatný program. No, bylo to okolo 27. 29. oktobra. Já nevím, to strašně nevím to najít. No, tak to by to tam ale mělo být. Já se na to podívám, já si to pamatuju, to bylo v pátek. Myslím, že to bylo možná v pátek. Já se na to podívám, zavolám tomu našemu spolupracovníku, co dělá archiv. Pán Kapal, moc vás vážím, prajem všetko najlepšie, všetko trošku iné od vašej témy, ktorú máte dneska večer, ale potreboval som vás toto zavolať. Dobre, veľmi si vás vážim. Ďakujem, prajem všetko dobré, majte sa dobré, ďakujem pekne. Ďakujem. Tak... To nebyl dotaz, to byl jenom ten, takže já půjdu na další SMS-ku. Dobrý večer. Učebnice etické výchovy pro 6. ročník základní školy předkládá dětem následující verzi pohádky o červené Karkulce. Z pohledu vlka. Vlk se staral o les, uklízel ho. Karkulka tam jednou přišla, neohlášená a divně oblečená. Vlk ji kontroloval, kdo je a kam jde a usoudil, že potřebuje výchovnou lekci. Po domluvě s babičkou se za ní převlékl, ale Karkulka začala mít narážky na jeho velké uši, oči a zuby. Vlka se to dotklo a pohrozili, že ji sežere. Karkulka utíkala pryč a křičela, vlk utíkal za ní, aby ji uklidnil, ale vyplašil ho drvoštěp a vlk utekl. Dle vlkových slov by žádný vlk nikdy nesnědl holčičku, ale Karkulka s babičkou ho pomluvili, lidé se mu začali vyhýbat a on už nikdy nežil šťastně. Účelem této pohádky je prý ukázat komunikační chyby. Co na to říká pan Hampl? S pozdravem, učitel Michal. No, já bych na to řekl, že nejen ta pohádka, ale taková vlastně i ta reakce a to všechno kolem toho ukazuje tu obtížnost dnešní doby, protože ono, kdybychom to vzali samo o sobě, ono to vlastně je, podle mě to je docela vtipné a hezky by se s tím dalo hrát, v té 6. třídě už ty děti jsou docela velké, bylo by to zábavné, jenže my žijeme v době, kdy každou hodinu jsme svědky nějakého útoku na nějaké základní civilizační hodnoty, na něco úplně z toho nejzákladnějšího, co je důležité pro nás život, tím pádem musíme být ve střehu, tím pádem teď už nevíme, co je myšleno vážně, co je myšleno v legraci, něco, co je dneska vtípek, může být příště trestným činem. To samé, když se říkalo, že bude 7 pohlaví, 10 pohlaví, ha. Ještě před pár lety to byl největší vtip, dneska jsou trestáni lidé za to, že říkají, že jsou jenom 2 pohlaví, takže člověk vlastně neví, kam to jde, všichni jsme takový tím pádem znejištění, zmatení, nevíme, co je zlovolný útok, nevíme, co je vtípek. Já nedokážu tuhletu samotnou pohádku nějak hodnotit, ale vnímám, že ta situace, ve které žijeme, je hodně nezdravá a že by bylo zapotřebí to všechno posunout tak, aby normální lidé měli jistotu, že jejich svět bude fungovat, nebude zpochybňován, že malým dětem nebude zpochybňována jejich pohlavní identita, že se nebude zpochybňovat to, že teda když vlk kousne člověka, že se má člověk bránit. A potom v téhle atmosféře bude možné říkat normální vtipy, které se na to budou dívat z druhé strany. Každý by se to obnovilo co nejrychleji. Tak já, jestli dovolíš, tak já bych k tomu řekl taky pár slov, k tomuhle té pohádce. Ty pohádky vznikaly v dobách opravdu, kdy ještě ti lidé žili v souladu s přírodou. A ti lidé vnímali toho vlka jako škůdce, protože ten vlk škůdcem byl. A proto oni toho vlka tam nasadili jako škůdce a ta Karkulka jako oběť. A já si myslím, že právě tím znehodnocováním těch původních starých českých pohádek se snaží oni, ti novodobí koniášové, vykořenit tu historickou paměť národa, tu kontinuitu těch generací. V tom to já vidím velice nebezpečné a toto bych viděl jenom jako pokus o ironii nebo o frašku, ale pokud se to myslí vážně, tak bych z toho měl já osobně obavy, protože za chvilku, já jsem viděl ukázku pohádky někde na internetu o princovi a princezně a princ byl černý a ona mu záviděla. No to už je opravdu vrchol, takže takhle asi. No to je přesně to, že vlastně my nedokážeme ani říct už, co je vtípek a když se někdo pokouší vychovávat. Ano, on přesně tak, že dřív by to byl vtípek a dneska to je opravdu snaha o to zničení té historické paměti národa. Tak to vidím já. Jo. Zdravím do studia. Co říkáte na zahájení trestního stíhání Miloše Jakeše, 97 let, Lubomíra Štrouhala, 95 let a dalších po 30 letech. Já jenom řeknu, že tam je další, to byl ministr vnitra Vejnar, tomu je 89. Proč zrovna teď a kdo zatím je? Neměli by se stíhat spíše privatizační zlodějny? Prosím o názor vás obou. Přeji Svobodnému rádiu vše dobré, hodně posluchačů a panu Hamplovi poděkování za velmi zajímavou knihu Prolomení hradeb. Hana z Jižních Čech. Děkuju. No, já mám za to, že především by se měly řešit současné věci. Přece, když policie a soudy nějak postupují, tak postupují primárně proto, aby chránili společnost. To znamená, že se mají řešit ty věci, o kterých hrozí, že se budou opakovat, nebo které dokonce dosud trvají. To znamená, trestní stíhání v této chvíli by mělo být primárně například vedeno proti lidem, kteří se spojili s nadací otevřené společnosti, která zjevně usiluje o změnu ústavních poměrů a o likvidaci občanských práv obyvatel České republiky. Takové věci by se měly řešit. Měli by se stíhat lidé, kteří podporují migraci, protože zjevně to směřuje ke genocidě původního obyvatelstva a podobně. Ano. A až tedy zbyde čas a bude dost energie a nebude personál vědět, co má dělat, no dobře, tak pak můžou řešit nějaké 30, 40, 50 let staré kousky. Tak já mám k tomu v podstatě informaci. Vyšetřující orgán se má zkratku UDV. A protože se teď jedná o rozpočet na příští rok, tak tam se najednou v kolonce UDV objevila škrtnutá částka. Zkrátila se jí, nedá tolik peněz. No a UDV, ty zaměstnanci, kteří tam jsou zaměstnaní v této složce policie, nebo co to je, tak museli okamžitě horečně vyvinout činnost, aby ukázali zákonodárcům, jak jsou důležití. A tak obžalovali tyto starce, opravdové starce, kteří nedělali vůbec nic, než že plnili své úkoly dle tehdy platného zákona. Oni já si myslím, že to je výsměch našemu soudnictví a právu, a kdyby ten soudce měl být spravedlivý a opravdu nestranný, tak by musel tu obžalobu zamítnout s tím, že to je dávno promlčené. Jestli se tam jedná o vraždy nebo něco takového. Takže já to považuji jenom za takový výkřik z nouze, protože jim chtějí stáhnout rozpočet. Je to rozumné vysvětlení, tak jenom přeji pánům z UDV, jestli se někdo z nich dožije 90, aby se pak našel někdo jiný, kdo si bude zase řešit svůj rozpočet tím, že je bude šikanovat. Přesně tak. Další dotaz. Dobrý večer, pane Hample. Líbil by se vám na příští rok v Příčovech Martin Koller nebo dokonce Josef Skála? Po tom remcání kvůli Lence Procházkové, takže ve druhém případě asi nebude odvaha, myslím, oba zdraví velice Če z Děckasu. Takže kvůli Lence Procházkové tady nebylo žádný remcání. Lenka Procházková, ta je naprosto skvělá ženská. My jsme tady remcali, použiju slovník toho Che Guevary z Dětkase, proti Petře Procházkové. A to je sakra rozdíl. Takže ještě jednou, Petře, co by si říkal na to, kdyby v příští rok v Příčovech mohl vystoupit Martin Koller, anebo dokonce ještě k těm, kteří tam byli, Josef Skála, jestli by ti to vadilo? Nějak by mi to nevadilo. Pana Skalu bych asi požádal, aby nemluvil o některých těch názorech, které pokládám za tak kontroverzní, že bych je tam nechtěl mít. Ale já nejsem jediný, kdo pracuje na tom programu. Loni jsem ho sestavoval já, letos to sestavuje celá taková komise, to znamená, je tam víc lidí, takže nakonec moje názory nemusí být ty, které převáží. Ale řeknu, s Martinem Kollerem jsem i absolvoval nějaké společné besedy, mluví velmi zajímavě. Od pana Skály taky znám některé věci velmi rozumné, takže proč ne? Protože jsme demokrati. Přesně tak. Tak další otaz. Dobrý večer, jen poznámka. Nedivme se, že vzdělanost klesá. Vždyť ti novodobí učitelé vyšli z těch nevzdělanců, píše Ivana. Tak oni, ti novodobí učitelé, já nevím, jakou mají úroveň teďka, nevím. No, Petře, co myslíš? Takhle Ono nedokážu hodnotit učitele, navíc ono je to problematické, protože že ti noví učitelé to zdaleka nejsou všichni, že mnohdy učí na školách ještě, že lidé, kteří je třeba 50, 60, kteří zase vycházejí vlastně z jiných poměrů. Nicméně, co se mi zdá, že je naprosto zjevné, že úroveň všech humanitních škol se strašně snížila a zdá se, že to pedagogické fakulty postihlo ještě více než jiné vysoké školy. Takže to, co se dneska učí, že je prostě někde úplně jiné, než co se učili budoucí učitelé před 20, 30 nebo dokonce 40. Ano. Já mám několik známých spolužaček, učitelek, dneska už jsou v důchodu, neučí, ale některé z nich v rámci toho, že tam nemají kvalitní učitele, tak učí ještě v 70 a v 71 letech, protože to už jsou opravdu staré dámy, ale přesto ještě učí, protože si ty ředitelé váží jejich schopností pedagogických i vědomostních. Takže asi tam bude něco, ten rozdíl tam bude. Tak další dotaz. Dobrý den, ohledně demokracie. Hlas 70-letého profesora dějepisu má dnes stejnou váhu jako hlas 18-letého piráta. Nevím, jestli je to dobré. Nakonec neustále se snižuje věková hranice, protože je snadné manipulovat mladé pitomce. Pokud společnost nemá pravdivé informace, rozuměj, nemá média a školy, tak jakákoliv forma demokracie je velmi diskutabilní záležitost, píše Jiří. No, tohle je složitá věc. Obecně víme, že v minulosti byla řada pokusů, aby se všechny hlasy nepočítaly stejně, aby jenom někteří lidé hlasovali a nikdy to nefungovalo až tak dobře. Takže z tohoto pohledu se mi zdá, že ten systém jeden člověk, jeden hlas je opravdu nejjednodušší a asi v tuto chvíli jediný takový nejrozumnější nebo nejsprávnější. Druhá věc ovšem je, kdybychom si mohli vybírat, od kdy má člověk získat volební právo. Jestli náhodou by to mělo mít 21 let, 25 let, nebo třeba to vázáno na to, že už nastoupil do zaměstnání svého prvního. Já bych se za to asi přimlouval, možná to, že nastoupil do zaměstnání, protože přece jenom lidský život se prodlužuje a ono se i posouvá to, když jsou lidé dospělí. Když si vezmeme, jak jsou dneska vyspělí lidé v 17-18 letech, a tak to v podstatě odpovídá mentálně to, co byli dříve 14 letí. A naopak, když si vezmeme, že byly doby, kdy bylo normální, že ve 20 už byl kluk ženatý, měl děti a zvládnou se starat o rodinu, chodit do práce, sehnat bydlení, no tak to dneska v 35 ještě na to nejsou někteří dozraví. Takže ten věk se posouvá A bylo by asi logické, kdyby i posun volebního práva tohleto nějak reflektoval. No ale oni třeba lidovci, Petře, lidovci naopak chtějí snížit volební věk na 16 let, což je naprostej, to je šílenost už. No tak a pak to taky můžou dávat domácím zvířatům, a nebo sem někoho dovážet, ano. Kteří to jenom odhlasují. A zase to jsme u toho, kdo je demokrat a kdo není. Ano. Kdo není demokrat, tak vždycky se bude snažit ty volby nějak zneplatnit. A, no, protože by se jim lepší vymyli mozky těm mladým a oni by je volili. Tak tady mám jednu poznámku, abych to... Vážený pane Vladimíre, své mládí jsem prožila v bájných 60. letech. Nás vůbec nezajímaly ty žvásty kupředu levá nebo se Sovětským svazem na věcné časy. Kde se vzali ti dnešní mladí s jejich vyrejžákovanými mozky, píše Marie. No, spíš... Ten rozdíl je totiž docela jednoduchý. Když člověk žil v těch 60. letech, nebo 70. letech klidně, tak prostě se mohlo té politiky prostě opravdu vůbec nevšímat. Jo, prostě nastoupil do nějaké práce, kde dělal práci, která byla v zásadě nepolitická, měl nějaké bydlení, měl rodinu, o kterou se staral, děti posílal do školy, možná si po večerech vybudoval chatu. Vlastně jemu mohlo být úplně jedno, co dělají ti politici a nějaký šéfové komunistických stran a tak. Je to tak. Dneska ale jsme v podstatě jiné situaci, protože je stále těžší a těžší zajistit si obživu normálním životem a více lidí se snaží se živit přes nějaké různé neziskovky a politiku a práva menšin a nevím co všechno. To je jedna věc. Druhá věc je to, že už není možné, aby jste jen tak prostě vychovávali děti, protože vám do toho vpadne nějaký úřad, nějaký OSPOD, Barnevernet nebo něco jiného. Velice snadno vás obviní, že to děláte špatně, mohou vás za to popotahovat, za to, že jim říkáte něco nekorektního, v krajních případech dokonce ty děti odebrat. Nemůžete si už postavit domek, jak jste chtěla, protože teď se tisíce norem počínají energetickými štítky, od příštího roku už budou pasivní domy a všechno možné, takže na to obyčejný člověk vlastně začíná nemít. A prostě ten svět je jiný a mění se i v tom smyslu, že mizí šance pro obyčejné lidi, aby si žili svůj obyčejný život a nevšimli si svého okolí. Dřív byli ponecháni na pokoji, dneska nejsou. To si myslím, že ten hlavní důvod, proč je méně a méně lidí, kteří jsou takový nepolitičtí a kteří se všeho dělají srandu, a více těch mladých lidí jde tou cestou politické korektnosti. Naprostá pravda, ano. Ano, rychle vám ještě jednu SMS-ku. Dobrý večer, díky za skvělý pořad. Moc se mi líbí úcta, jakou vzdáváte takzvaným obyčejným lidem. Sám mám velkou úctu k těm, co i pro ty lepší lidi staví domy, kanceláře, i ty jejich dnes tak často podivné školy, těm bílým límečkům, šijí ty košile a tak dále. Díky běžným lidem svítí světla, funguje zem, dokonce přes ta takzvaná geniální rozhodnutí pobazaných hlav, co z nás udělali kolonii. Připomínejte prosím dál, kdo tvoří skutečné hodnoty, kdo zaslouží úctu. Díky, Jirka Pardubice. To je krásný závěr, nemám se k tomu doplnil, to je nádherné. Jo, tady ještě jeden, tak byl to krásný závěr, ale tady mi někde, že pan Petr z dětka se, nemyslel jsem Petru Procházkovou, ale Lenku Procházkovou, proti její účasti v Příčovech byly v loni prý výhrady. Tak to já zase nikde neslyšel, já nevím. Tak já potvrzuji, že tam nějaké výhrady byly, dokonce jeden takový velmi úctyhodný pán si s ní odmítl sednout do stejného panelu, tak jsem musel posadit do jiného. Ale to prostě nechme, to jsou takové vrtochy starých pánů, to my snad si tady toho nemusíme všimnout. To mi neříkej ani náhodou. To teda já jsem to tak chválil, protože to byla krásná akce, jenom protože se tam právě dokázali sejít všichni významní lidé, byť s různými cestami, ale je to tak. Takže už nemůžu si telefon, už máme po čase. Petře, díky za to, že jsi si na nás udělal čas. Jestli jenom můžu, jestli 20 vteřinovou rozpravu. Ano, můžeš, já to kvůli tobě. Pozval bych posluchače 6. teď prosince v pátek večer do Plzně, kde budu mít vystoupení v Kafebaru Monaco a potom pondělí 9. To budu mít zase v Berouně v pivovaru u Medvěda. Kdyby někdo chtěl zajít, ať přijde. Tak slyšeli jste, kdo tam máte v cestu nebo blízko, můžete s Petrem Hamplem strávit příjemný večer. Takže Petře, díky, že jsi si na nás udělal čas. Já bych se zase před Vánoci ještě rád ozval, zhruba za ten měsíc, a udělali si další pořad se zajímavými tématy a jinak ti přeju, ať se tvoje práce moc líbí, teda moc daří, ať se tvoje knihy moc líbí, protože teďka dočítám knihu Aleše Přichystala a začnu číst tu tvou druhou skvělou knihu, tak ti přeju hodně ostré péro. Díky moc. Já se budu vědět posluchačům. Tak děkuju, dobrou noc. Taky, dobrou noc. Vážení přátelé, já se s vámi taky loučím a my si teď dáme, jak je to dnešní večer, my si dneska dáme na závěr zase písničku od Tomáše Ortela, tentokrát Hranice, a já přitom předám vysílání dalšímu studiu. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrý večer.